Já jsem mrzká. Už je pod lodí. Tak ji vytáhneme. Dobře, jen tak dál, dobře. A když jdete dolů nebo nahoru, tak hezky pomalu. Ať se ta ryba pěkně utahá. Unav se. Necítím už kyčle. Mě už taky bolí. Tak jo, výměna? Dobře, a kam s ním? Pomůžu ti. Mezi nohy, Dorino. Tak. A navíjej. Jo. Dobrý. Navíjej. Panečko. Jak je hluboko? Ryba? Nemám tušení. Kriste, pane, už je tady? Jo, navíjej. Ale pomalu. Počkej, už nenavíjej. Pán hleje, už ji vidí. Pomůžu ti. Myslela jsem tedy, že bude větší. Často se představa liší od reálu. Povedlo se nám chytnout kranase obrovskýho. Sice vážil jenom 5 kilo, ale dal nám oběma opravdu pořádně zabrat. Dorina dokonce přišla málem k úrazu, ale nakonec to odneslo jen pár škrábanců. Kranas obrovský dorůstá maximálně 170 cm a může vážit až 80 kg. Byl to opět dlouhý den, ale plný trvalých, nezapomenutelných zážitků.